snad se k tobě tahle nahrávka dostane, ale myslím, že já už dlouho nevydržím. Pro mě už je pozdě. Ruce se mi třesou, srdce buší. Vím, že už mě cítí. Vím, protože ty zvuky se mění. Nedostanu se z vesnice živý. Nenechají mě přežít do rána. Zemřu tady. Všude sama krev. Všude bezvládná těla. A jakoby ticho. Zvláštní ticho.